do here. jako svaté Some of hojme. you are disciples of His Holiness Lokanath Maharaj. Někteří z vás jste žáci jeho svátosti Lokanath You Maharáže. can make this your, and maybe someone else is doing it, but in Czech you could make this a little service to try to propagate lots of Harinam Sankirtan during that week. Někteří z vás si to můžete vzít jako službu, že budete speciálně jako se snažit propagovat Harinámy. You girls can organize amongst the youth in Czech, huh? Můžete něco Online zorganizovat chanting. mezi You can do online, you mezi can do it českou omladinou. wherever you are, on the street, in the home, online. A kdekoliv můžete zpívat, ať už u sebe doma, organizovat kirtany nebo jít na Harinámy. Try to make everyone in Czech aware, or Slovak, or wherever you're going. Make them, try to help them to become aware of this is an opportunity to do what we're meant to be doing. Snažte se každého upozornit při této příležitosti na to, že tohle je ta věc, kterou máme dělat. Ideally we'd be doing it every day, all day, but we're not usually doing that. Ideálně bychom tu činnost měli vykonávat každý den a celý den. We've got so many other things we think are more important or are more important. Ale my ještě pořád si myslíme, že je spousta důležitějších věcí. We need these little kind of reminders, boosters like that. Potřebujeme takovýhle malý připomenutí, takový nakopnutí. Okay. Anyway, don't miss out, please. I don't know, maybe you can put something out in the Czech Yatra, yeah? Yeah, I believe that Vadada Krishna is already super inspired. I'm sending also last time I sent the poster because we already translated. I translated Czech and sent to Dina. Yeah, the poster's good, but there has to be some personal action taken. And most posters go up on the board and come down from the board, and that's it. Plagáty nestačí. Plagáty většinou se jenom vylepějí na nástěnku a pak se zase sundají. Je potřeba do toho dát osobní úsilí. Activate it. Send out some news on their website or something. Napsat něco, nějaký zprávy a WhatsApp groups, whatever it is, just try to get everyone into na WhatsAppové skupiny. performing Yuga Dharma Harinam Sankirtan, at least for that period. It's a great time. It's the day Prabhupada arrives in Boston. Je to velký den, je to den, kdy Šrila Prabhupada dorazil do Bostonu. Start the World Sankirtan Revolution, September the 17th. A započal Sankirtanovou revoluci 17. září. And this is a little chance to take part a little bit more than usual. Tak je to taková pobídka k tomu, aby jsme se účastnili Harinámu nebo svatého jména víc než obvykle. We'll leave that to you. Necháme to na vás, jak to uděláte. Hare Krishna. And on Bhadra Purnima, I don't know if you have such things as Bhagavatam sets in Czech or not. Are you available? Only up till the half of the 10th canto. Oh, also not the last 10th, 11th, and 12th. Yeah, but it's in the procedure. In few, like until the end of this year, they want to make they want to publish third part of the 10th canto, and then they systematically go for that it's being published. It's already translated, it's edited. Yeah, whatever it is that you can do, see how we can, or at least on that day, focus on the Srimad Bhagavatam. Alespoň ten den, toho 10. září, tak se soustřeďte na Bhagavatam, mluvte o Bhagavatamu nebo z Bhagavatamu. Remind everybody of the každému připomeňte Bhagavatam. Bhagavatam, brilliant as the sun, huh? Je září jako slunce. It's okay, we'll read from the Bhagavatam now. Dneska budeme číst z Bhagavatamu. We're going to read from the 11th canto, chapter 20. Budeme číst z 11. zpěvu kapitola 20. And more or less text 30, I guess. A převážně budeme číst text 30. Fascinating verse. Je to fascinující verš. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari
Gopijana Vallabha Girivardhari. Where's our maestro harmonium player? Gopijana Vallabha Girivardhari. Harmonium. Where is it? Where's it gone? Yasodanandana Prajajana Ranjana Yasodanandana Prajajana Ranjana Yamunatira Panachari Yamunatira Panachari. Who's gonna play? One of you girls? You play? Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Girivardhari. Gopi Jana Vallabha Girivardhari. Gopi Jana Vallabha Girivardhari. Gopi Jana Vallabha Girivardhari. Yasodanandana Prajajana Ranjana Yasodanandana Yasodanandana Prajajana Ranjana Yasodanandana Prajajana Ranjana Yamunatira Panachari. Yamunatira Panachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Prabhupada ki jai, Hare Rama Sankirtan ki jai, Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai, Gaura Premanandi. All glories to the assembled devotees, all glories to Shri Guru and Grand Gopal Shishapur. Namo Vishnu Padaya Krishna Vasudaya Bhutale, Srimate Bhaktivedanta Swamiti Namani, Namaste Saraswate Devi Gauravani Vacharine, Namaste Shasanyavadi, Pastacharya Shatarini. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So, for some reason we've chosen this verse from the 11th canto, chapter 20, text 30. Z nějakého důvodu jsem vybral tento verš v 11. zpěvu 20. kapitoly, verš číslo 30. A week or so ago at Nueka Chakra, we tried to speak a little bit on a verse just before this one. Minulý týden na Eka Čakře jsme něco povídali na verš, který tomuto předchází. And that was text 27 and 28 we spoke on. To byly verše 27 a 28. Yeah, and it was a very intriguing and in-depth subject matter which we discussed. Bylo to takové velice komplikované a hluboké téma, které jsme diskutovali. At least to some degree we went into some little detail on that verse. Alespoň do nějaké míry se nám povedlo jít do detailu. We're moving forward now 29:30 today. Takže my pokračujeme dál od 29:30 dneska. And this is title of the chapter is Pure Devotional Service. A název této kapitoly je Čistá oddaná služba. And this is part of the teachings of
of Krishna, Lord Krishna, to Uddhava. A je to součást učení pána Kršny Udhavovi. So we see a lot of parallels with these verses and even Krishna's teaching in Bhagavad Gita, for instance. A spoustu podobností v téhle pasáži najdeme přímo z verši z Bhagavad Gita. And also with other sections of Srimad Bhagavatam. A s jinými sekcemi Šrímad Bhagavatamu také. So I'll just read little 129, just read the verse through, then we'll go on to 30. Takže přečteme 29 verš a pak se přesuneme k 30. Excuse me. Text 29. When an intelligent person engages constantly in worshipping me through loving devotional service as described by me, his heart becomes firmly situated in me. Thus all material desires within the heart are destroyed. Když mě inteligentní člověk neustále uctívá láskyplnou oddanou službou, jak jsem ji popsal, jeho srdce pevně spočine ve mně. To v srdci zničí všechny hmotné touhy. This is very similar to the first canto, second chapter Bhagavatam verses therein. Je to velice podobný těm veršům, které najdeme v 2. kapitole 1. zpěvu. About the removal of material desires from our heart O odstranění hmotných tužeb z našeho srdce. by the authorized process of serving or worshipping Krishna. Tím, že budeme autorizovaným způsobem sloužit a uctívat Kršnu. Especially the process of worshipping the pure devotees of the Lord. A specificky uctíváním čistých oddaných nejvyššího Pána. Very nice purport, but I'm not going to read it. Má to krásný význam, ale nebudeme ho číst. But basically, it takes time. Process takes time. Gradually, the heart becomes cleansed. V podstatě se jedná o to, že je tam vysvětleno, že ten proces si vezme svůj čas, ale postupně je srdce očištěno. Mm-hmm. Step by step. Krok za Text number 30, I don't know if anyone's got it on their mobile, but... Nevím, jestli jste někdo si našli ty verše jako na mobilu. And it's and if you get down the first canto Bhagavatam, bring the first canto, bring it down. And you can, at the same time, you can bring the third canto, part 2 probably. I don't know what type of books you got there. I think it's part 2. Yeah, that's good. And the third canto, part 2. 2. Third, leave that there. Third, as well as this. 3, 2, 1. Thank you. So we'll read this verse through, and okay, no one's really got it. Bejate udaya gvantish chidyante sarva sangshayaha shiyante chasya karmani mahidvishte kilatmani. Translation: the knot in the heart is pierced, all misgivings are cut to pieces, and the chain of fruitive actions is terminated when I am seen as the Supreme Personality of Godhead. You may have to move it. Translation. Uzel v srdci je přetnutý, všechny pochybnosti rozsekané na kusy a řetězec plodonosných činností ukončený, když mě oddaný vidí jako nejvyšší osobnost božství. And almost the same verse is there in the first canto, chapter 2, text 21. It's almost the same. A prakticky stejný verš je v prvním zpěvu, 2. kapitole, verš 21. I think it's just the last line which is different. The first three are the same. Myslím, že jenom poslední linka se liší, jinak je to celé stejné. Vijate vriyagantish chijante sarva sangshayaha shiyante chasya karmani drishta evat manishvare. Just the last line of today's verse is Mai drishte kilatmani. Otherwise they're the same. Dnešní verš je Mai drishte kilatmani. Well, today's verse is kilatmani. A v tom prvním zpěvu je drishta evat manishvare jako poslední linka toho verše. Yeah. Mai drishte kilatmani. Kilatmani? Mm-hmm. Yeah. So, yeah. Interesting, because the knot in the heart is pierced and all misgivings are cut to pieces. The chain of fruitive action is terminated
And in today's verse it says, it clarifies it. When I am seen as the Supreme Personality of Godhead. A ten dnešní verš, tak tou poslední linkou to dovysvětluje, ten verš z prvního zpěvu, protože tady se říká, když Pán je viděn jako nejvyšší osobnost In božství. the second canto it is written in small text as if the jiva is the master. A v prvním zpěvu ta interpretace je, když vlastní já je viděno jako vládce. Now we're seeing here it says, I am seen as the Supreme Personality of Godhead. Ale zde je, v tom 11. zpěvu je řečeno, když já jsem viděn jako I'm going to go nejvyšší. through the purport. It's a very nice purport. Takže my se pustíme do významu, má to Well, velice pěkný these význam. purports you could say are not written by Srila Prabhupada. Tyto významy se dá říct, že nejsou psány Šrílou Prabhupádou, That doesn't mean that we shouldn't read them, ale neznamená to, že bychom je neměli číst. because they're basically extracted from the commentaries of the great acharyas. Protože jsou v podstatě vytažené z komentářů velkých áčáriů. As Srila Prabhupada himself would study the commentaries of the great acharyas before compiling his own purports. Stejně jako Šrila Prabhupáda předtím, než dával dohromady svoje významy, tak studoval významy áčáriů. So let's read this purport. Hridayi Granthi indicates that one's heart is bound to illusion by false identification with the material body. Hridaya Granthi vyjadřuje, že srdce je připoutané ke klamu kvůli tomu, že se osoba mylně stotožňuje s hmotným tělem. One thus becomes absorbed in material sex pleasure, dreaming of innumerable combinations of male and female bodies. Následkem toho se pohrouží do hmotné sexuální rozkoše a sní o nesčetných kombinacích mužských a ženských těl. A person intoxicated by sex attraction cannot understand that the Supreme Personality of Godhead is a reservoir of all pleasure and the supreme enjoyer. Osoba omámená sexuální touhou nechápe, že nejvyšší osobnost božství je zdrojem veškerého požitku a nejvyšším poživatelem. When a devotee achieves steadiness in devotional service, feeling transcendental pleasure at every moment in the execution of his loving service to the Lord, the knot of false identification is pierced and all his misgivings are cut to pieces. Když oddaný dosáhne stálosti v oddané službě, kdy každým okamžikem pociťuje transcendentální potěšení ze své láskyplné služby Pánu, uzel mylného pojetí vlastní totožnosti je přetnutý a všechny pochybnosti jsou rozsekané na kusy. In illusion, that we imagine that the living entity cannot be fully satisfied without material sense gratification and speculative doubting of the absolute truth. Pod vlivem klamu si představujeme, že živá bytost nemůže být plně spokojená bez hmotného smyslového požitku a spekulativního pochybování o absolutní pravdě. You have it in Czech. Yeah. So they have translated it. These have printed it. It's ready to be printed. Oh, well, good. Waiting to... Yeah, just one. Materialistic persons consider sense enjoyment and speculative doubting to be essential for civilized life. Materialističtí lidé považují smyslový požitek a spekulativní pochybování za podstatu civilizovaného života. A pure devotee, however, realizes that Lord Krishna is an unlimited ocean of happiness and the personification of all knowledge. Čistý oddaný však realizuje, že Pán Kršna je nekonečným oceánem štěstí a zosobněním všeho poznání. This realization of Lord Krishna completely eradicates the twin tendencies of sense gratification and mental speculation. Tato realizace Pána Kršny plně odstraňuje oba sklony k uspokojování smyslů a mentální spekulaci. Thus, the chain of fruitive activities or karma automatically collapses, just as a fire collapses and goes out when its fuel is removed. Tím řetězec plodonosných činností neboli karmy automaticky skončí, tak jako vyhasne oheň, když dojde palivo. That's a nice example, isn't it? Je to pěkný příklad, Simple example. jednoduchý. Yeah. But your fire is burning, but if you don't put any more fuel
in the fire, then the fire will die out. Když vám hoří oheň a vy přestanete přikládat jakékoliv palivo, tak dohoří. Same thing here. When there's no more feeding of sense gratification and mental speculation, then this knot will be loosened or cut, and the chain of fruitive activities or karma will collapse. Tímhle způsobem, když my přestaneme dodávat smyslový požitek, tak tím ten oheň těch tužeb vyhasne a tím je přetnut ten uzel v srdci. Yeah, so then everything's clear. The previous verses, we're establishing this process, how this happens. Že teďka vlastně se ustanovuje ten způsob, ten proces, jakým se to děje, jakým se to stane. And so we gradually make progress in spiritual life. Jak děláme postupně pokrok v duchovním životě. And come to the steady state of nishta bhajan. A dostaneme se do toho stádia stálé oddanosti nishta. Although material desires may be there, one's devotion is not interrupted by their. Tak přestože hmotné touhy mohou být přítomné, tak naše oddaná služba jimi není narušena. And by not engaging in those activities or speculating about those mental thoughts, which maybe those material thoughts rather, by not speculating about them or hovering on them or trying to engage in fulfilling them, then this chain of fruitive activity will be come to an end. A tím, že nebudeme uspokojovat ty hmotné touhy. What was the second part? Can't remember. I'm so tired. Can't remember what I just said. Sorry. When I get so tired, I just can't remember. What was the second part of the... Never mind. We'll read the purport. Advanced devotional service automatically awards one liberation from material bondage. Pokročilá oddaná služba automaticky osvobozuje z pout hmoty. As confirmed by Lord Kapila, Jaratya Shuya Kosham Nirginam Analoyata. Bhakti, devotional service, dissolves the subtle body of the living entity without separate effort, just as fire in the stomach digests all that we eat. Wow. To potvrzuje pán Kapila. Jarayatya Yashuya Kosham Nigirnam Analoyatha. Bhakti, oddaná služba, zničí jemnohmotné tělo živé bytosti bez zvláštního úsilí. Stejně jako oheň v žaludku stráví vše, co sníme. So then a quotation is given here from the Lord Kapila Deva, 3:25-33. Amazing. And that chapter is also called The Glories of Devotional Service. Tato kapitola ve třetím zpěvu, 25. kapitola, tak se také nazývá Sláva oddané služby. What is it? 33? 33 is there. You should have it there in the commentary. You don't necessarily need to go to it. I'm going to continue reading from today's purport. That's the problem here. Yeah. If you can have them both on the screen at the same time. Srila Prabhupada states in his purport to this verse, a devotee does not have to try to separately attain liberation. Srila Prabhupada píše v komentáři k tomuto verši, oddaný nemusí o osvobození zvlášť usilovat. That very service to the Supreme Personality of Godhead is the process of liberation, because to engage oneself in the service of the Lord is to liberate one from material entanglement. Samotná služba nejvyšší osobnosti božství je prostředkem jeho osvobození, protože věnovat se službě Pánu znamená vysvobodit se z hmotného zapletení. And then Prabhupada goes on, this is Prabhupada speaking, Srila Bilvamangal Thakur explained this position very nicely. He said, if I have unflinching devotion unto the lotus feet of the Supreme Lord, then Mukti or liberation serve me as my maidservant. Mukti, the maidservant, is always ready to do whatever I ask. For a devotee, liberation is no problem at all.
liberation takes place without separate endeavor. Tuto situaci velmi pěkně popsal Šrý Bilvamangala Thakura. Řekl, mám-li neochvějnou oddanost lotosovým nohám nejvyššího pána, mukty neboli osvobození, mi slouží jako má služebná. Služebná mukty je neustále připravena udělat, o co ji požádám. Pro oddaného není osvobození žádný problém. Osvobození přijde samo bez jeho zvláštní snahy. Yeah, the impersonalist Prabhupada goes on to describe how the impersonalists, they work very, very hard for this liberation or freedom from the fruitive reaction of karma, etc. A Prabhupád pokračuje, že materialisté velice usilovně pracují pro... They struggle very hard, huh? They struggle. There's a big struggle Že je to against the pro material ně energy. velké úsilí. Where's the Bhagavad Gita? It's in the other room. Or the English one is over there. Is it here? Where? Yeah. Somewhere there. 12:5. Bhagavad Gita. 12:5. Yeah. Yo, sharp. He's on the ball. You're on the ball, mate. Checkmate. Yes, 12:5, huh? Yeah. You can see it in Bhagavad Gita 12:5. For those whose minds are attached to the unmanifested impersonal feature of the Supreme, advancement is very troublesome. To make progress in that discipline is always difficult for those who are embodied. Že citujeme Bhagavad Gitu 12.5. Ti, jejichž mysl je poutána k neprojevenému neosobnímu aspektu nejvyššího, mohou postupovat vpřed jen s velkými potížemi. Pro vtělené bytosti je vždy těžké dosahovat pokroku touto metodou. In previous verses of this 11th canto, Krishna was explained to Uddhava these two paths of coming to perfection. V předchozích verších toho 11. zpěvu Krishna vysvětluje Uddhavovi, že jsou dvě cesty, jak se dobrat duchovního pokroku. Majority of people who are interested in sense gratification, the path of karmakanda is recommended. Většina lidí, kteří se zajímaví o smyslový požitek, tak pro ně je doporučena cesta karmakandy. For those who are interested in detachment or negation, then the path of jnana yoga is recommended. Osobám, které se chtějí jít cestou jako odpoutání a negace, tak pro ně je doporučena jnana kanda. But first of all, to become free of attachment to the material world by the karmakanda process is not very easy. A nejdříve teda ze všeho je potřeba říct, že dobrat se odpoutanosti od hmotné existence skrze karmakandu je velice nesnadné. Practically not possible unless it transforms into bhakti yoga. Prakticky je to nemožné, pokud se nepromění v bhakti yogu. Because the practical goal is material. Protože ten skutečný cíl je hmotný. Higher planets, heavenly planets, and so on. Dosáhnout vyšších planetárních systémů. And the path of jnana, or the path of negation, or niti or whatever it is. A cesta té negace, té odpoutanosti. Why is that difficult? Why is it difficult? Proč ona je těžká? Krishna says it's difficult for those who are embodied. Why? Krishna říká, že je složitá pro ty, kteří jsou vtělení, kteří mají tělo. Why can't we just detach ourselves from sense enjoyment, detach ourselves from attraction to the objects? It's not easy. Huh? Proč se prostě nemůžeme odpoutat od smyslového požitku, od toho, co nás přitahuje? Proč to není jednoduché? What difficulties can you see? Jaké v tom můžete vidět potíže? Co nám v tom může bránit? Any difficulty? No difficulty. Nějaký nápad? Nikdo nemá žádný potíže? You see some difficulty there? What? The identification with the body. Okay, that's strong, but we're on the path again. We know, theoretically we know we're not the body, okay? Ale my jsme na té cestě gyány. My teoreticky víme, že nejsme toto tělo. All sense gratification leads to misery or suffering, huh? Všechno smyslové uspokojování vede k utrpení. We're studying the scriptures, we're performing, austerities maybe.
My jsme jako studovali písma, vykonávali Not easy, is it? odříkání. Who was that great sage? Was it Vishwamitra? Was performing, was meditating, but a similar thing. Meditating for how many years? A jak dlouho meditoval 6 Vishwamitra? years? 6 years? 60,000. 60,000 years? Amazing, huh? Meditate for 60,000 years. To je neuvěřitelný, on dokázal meditovat 60 And then what 000 let. happened? Then what A co happened? se potom stalo? What happened? Tell us what happened, come on. Řekněte nám to. What What was happened? Vishwamitra's story? Was Menaka? Ah, Menaka came down, one of the dancing girls, one of the angelic girls of the heavenly planets was sent down to test him. You get tested. Takže ta nebeská dívka byla poslána, aby ho otestovala. And what happened? A co se stalo? He came there, she's one of the most beautiful damsels in the universe. Ona tam přišla jako jedna z And she's nejkrásnějších dancing away there, dam and ve her ankle vesmíru. bells are tinkling away. A jak tancovala, tak jí cinkaly nákotníčky. And Vishwamitra came out of his meditation Vishwamitra musel vystoupit ze své and couldn't meditace control his senses. a nedokázal ovládnout své smysly. They cohabited, they got together, Takže had oni, a kid, had a baby girl. oni Shakuntala, se spolu združovali a měli spolu. I think her name was Shakuntala. Její jméno dcery bylo Shakuntala. It's considered to be one of those beautiful girls in the whole universe. Také považována But za jednou this, z nejkrásnějších. why did he fall down? Ale proč poklesl? You think he wouldn't have done. He had all the knowledge and he was very austere and meditating for a long time without seemingly to fall down. Why did he fall down? Proč, když takhle meditoval, byl úplně odpoutaný, neměl žádný smyslový věmy, tak proč poklesl? Because definitely one will be tested. That's the first thing. Protože rozhodně my budeme testováni. Even To je you ta první hear věc. in the Bible how Jesus was tested by what they call Stejně the tak devil. slyšíme v Bibli, jak byl Ježíš testován ďáblem. More the forces of Maya, really. Everyone's going to be tempted in that way, huh? Tested. Ale budeme takhle jako So it's very testováni, hard. provokováni. What does Krishna say in the Bhagavad Gita about, overcoming the forces of the material energy? A co Krishna říká o překonání těch How can you sil overcome hmotné energie v Bhagavad Gita? Yeah, Daiviyesha Gunamaya Mamaya Darachi Maybe Prabhajante Mayamitam Tarante. This material energy is very, very hard to overcome. Krishna říká, že tuto mou hmotnou energii je velice těžké překonat. Even the impersonalists, without Krishna's mercy, no one can get out of this material energy. Ani impersonalisté bez Krishnovy pomoci se nedokázou vymanit Try as we may, we're in the material world. How can we get out? z této hmotné energie a jakkoliv se snažíme, tak nemáme šanci se z We'll ní make one's endeavor, but without the mercy of Krishna, it will not bear fruit. Takže můžeme dávat naše úsilí, ale bez milosti Krishny to nebude As those možné. trying to satisfy material desires, only by the grace of Krishna, ultimately, will their desires be satisfied A materially. stejně tak, i když se budeme snažit uspokojovat své hmotné touhy, tak to taky bude možné pouze milostí Krishny. They may say, it's because of Ganesh or Shiva or somebody or another, but they also, ultimately, those fruits are ultimately rewarded by Krishna, maybe through the agency of these. Oni můžou říkat, ne, to je proto, že uctívám Ganeshe nebo Šivu nebo tohle, tamhleto, ale z konečného hlediska všechny ty výsledky udílí Krishna. So, what can I give as an example? Yeah, you're trying to swim across the ocean. Můžeme dát příklad, když se budeme snažit Difficult. přeplavat oceán. How difficult it is, right? Very difficult. Je to velice složité, velice těžké. But if you get in a boat, it might be possible, huh? Když ale získáte nějaké plavidlo, nějaký No, člun, to- tak by to mohlo být No, možné. it's a good boat. Musí to být dobrý You've člun. got a good captain who knows where it's going. A potřebujete dobrého kapitána, There's a abyste chance you věděli, might kam reach the other side, abyste mohli dosáhnout té druhé strany.
So it's very, pretty much you're struggling on your own to cross this great ocean, this path of jnana. Víceméně vy bojujete jako sami za sebe, abyste se dostali přes oceán skrz tyhle cesty karmu a jnánu. We're very tiny and Maya is very powerful. A my jsme velice malí a Mája je velice mocná. And there are many references in Bhagavad Gita. A famous one is 259. What is that one? Oh, that's the Paramdrishtvani Vartate. Yeah, well, what's the whole verse? Vishaya Nira Rasa Today. So what does that mean? Takže co znamená ten verš Bhagavad Gita 2.59? Come on, what's it mean? Say it in Czech. Řekněte v češtině, co to znamená. Můžete slovensky. Můžete. What's he saying? He said you might say in Slovakia or Slovakian also. Slovakian you can say it, yeah. Slovakian or Czech. What does it mean? Come on. Přestože může být vtělená duše omezena uspokojování smyslu, zalíbení ve smyslových objektech zůstává. Zanechá-li však těchto činností díky tomu, že pozná vyšší chuť, pak bude jej vědomí neochvějné. Well done, Manand. I didn't know you knew it so well. Expert. You're expert in Bhagavad Gita. I was cheating. I didn't understand a word you said. But I'm sure it was right. You know that verse, huh? Did you give me a little help, did you? Huh? Hey? Come on. I bet you did. Just a little. Yeah. One may restrain oneself from material sense gratification, but the taste for sense objects still remains, huh? Still there. You may be holding it back. No. Takže my můžeme být, nám může být omezeno možnost uspokojování smyslu, ale stejně na tom lpíme. But when there's the secret here, isn't it? This is devotion, huh? When experiencing a higher taste, one becomes fixed in consciousness. A to je to tajemství oddané služby, že v tu chvíli, kdy můžeme zažít vyšší chuť, tak pak je to vyřešeno. Just negating, let's say, material activity or material sense enjoyment isn't really a higher taste. Takže jenom negovat hmotný smyslový požitek, to samo o sobě není projev vyšší chuti. You could say, it is an experience of freedom from the reactions to material activities. Možná můžeme zažívat osvobození od reakcí za hmotné činnosti. Maybe that's a relief. To je do nějaký míry jako... But how long can you live on relief? How can you live on? You can't live forever on just being relieved of something. Give me the word. Relief. You can't live forever just being relieved of something. You gotta have something positive, you know. Give him the words. Come on, give him the words. What are the words? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Is that okay? You got that? You can't live forever. Použijeme tohle. To je takový jako synonymický. On the basis osvobození jako od toho. Odpoutat se, ne? Relief. My God. Freedom from. Yeah, like liberation from. Synonymum by bylo jako osvobození se. That's kind of like, it's just the other side of the same coin. Yeah. Tak to není stejný jako and if you don't have anything different, what does it mean? I guess you just you want to merge into the Brahman, okay? Pokud to nenahradíme ničím jiným, pokud jenom o to přijdeme a nenahradíme to ničím pozitivním, tak budeme chtít pravděpodobně splynout s Brahmanem. That's very difficult. A to je velice těžké. Maybe become an atheist or something. Možná se můžete stát ateistou. Buddhist, become a Buddhist. Nebo se stanete buddhistou. But
It's not. What does it say in the 10th canto? Bring the 10th canto. Takže vezmeme 10. kanto. What's that verse? Yen ye ravindaksha. Bring it. 31. 10 to 31, I believe. bring. All I'm doing is trying to keep awake here, by the way. I don't know what I'm saying. I do not know. I'm in a dream somewhere. I'm dreaming. Where are we? The rainy season. This is no. This is not it. Máš první? Part one. Part 1, to je 10, 2, 31, myslím. Rainy season. Yeah. 10 to 47. What is it? 31st, I Huh? believe. 10-1 or 10-2? No. Can't remember. Okay, 32. 10-1, 32? 10-2, 32. 10-2, 32. So 10-2, 32. Look it up quickly. Go on. Where's your scholars? You're the scholars. Huh? Here it is. This is prayers of the demigods, you know. Jsou to modlitby polobohů. Yenye vivindaksha vimuktamaninas tvayastabhavad avishuddha buddhaya aruya krishnena parang tata patantyado nadvita yushmadangraya. Someone may say that aside from devotees who always seek shelter at the Lord's lotus feet, there are those who are not devotees but who have accepted different processes for attaining salvation. What happens to them? In answer to this question, Lord Brahma and the other demigods said, that's like a prelude before the verse. Tohle je vlastně jenom jakoby, aby bylo vysvětlený kontext toho verše. So this is what they say, what Lord Brahma says. O lotus-eyed Lord, although non-devotees who accept severe austerities and penances to achieve the highest position may think themselves liberated, their intelligence is impure. They fall down from their position of imagined superiority because they have no regard for your lotus feet. Někdo může říci, že kromě oddaných, kteří neustále vyhledávají útočiště u pánových lotosových nohou, jsou zde ještě jiní, kteří nejsou oddaní, ale přijali jiné metody za účelem vysvobození. Co se stane s nimi? Pán Brahma a ostatní polobozy na tuto otázku odpovídají. A teď je přímo překlad toho verše. It's not complete in their realization. Oh, you haven't read it? O pane, jenž máš oči jako lotosové květy, i když se neoddaní, kteří chtějí podstupováním přísné askeze dosáhnout nejvyššího postavení, možná považují za vysvobozené, jejich inteligence je nečistá. Jelikož nemají žádnou úctu k tvým lotosovým nohám, musí ze svého domněle nadřazeného postavení poklesnout. So they're not complete in their realization. They have no shelter, really. Takže oni díky tomu, jako té svý realizaci, tak oni nemají žádné útočiště. And it's like a child. You've got little kids here. Where are they? There's one. Jako ty malé děti tady. Now, if what does she like? She likes to play with things, I guess. If she's playing with a piece of broken glass, what will you do? Řekněme, že si začne hrát s kusem jako střepu s rozbitým sklem. Tak co uděláte? What will you do? Co byste udělali? Come on, it's obvious. Yeah, probably to shift her attention to some. That's the positive thing. The primary objective is to get that glass out of her hand, right? Takže první, co vás napadne, je sebrat jí ten střep, aby si neublížila. How you get it is another thing, but the idea is to get it out of her hand. Takže jak toho dosáhnete, je už další krok, ale první věc bude, že se snažíte jí sebrat. Let's say you get it out of her hand anyway, somehow or another you get it out of her hand. Takže jakýmkoliv způsobem řekněme, že se vám podaří to sebrat. Force. Nějakou silou. What will she do? Tak co ona bude dělat? Usually the children will cry and make a big, trauma. Obvykle děti začnou plakat a prožívají trauma. But what's her favorite thing? What's she like to eat? Ale co je její oblíbená věc? Co má ráda? This cow there. Or... Huh? Sweet. Sweet? Sweet. Like sweets? You like sweets? She seemed to know what I said there. You like sweets, huh? Or maybe she heard you say the word and she was looking at where are they? Možná, where are they? To říct, tak se hned kouká, kde nějaký jsou. So you give her a sweet
she'll forget the put it aside. Takže dáte jí nějakou sladkost a ona už zapomene jako na... But if there's no alternative, you know, you have to have something. The living entity is a sentient living entity. Pokud nebude žádná náhrada za to, živá bytost je jako vědomá. Jo. Living entity has certain characteristics. Má určité charakteristiky. And to be free of suffering is not really the characteristic of the soul. A netrpět není přímou charakteristikou vlastností duše. Brief in summary, I mean, just very brief is, yeah, the living entity is searching for happiness, no doubt. Protože ze své podstaty živá bytost hledá štěstí. And by nature he is full of happiness. A svou povahou je plná štěstí. Pure constitutional nature is full of happiness. Ve své čisté konstituční pozici. And full of knowledge. A plná poznání. And also eternal. A je také věčná. Basically speaking. So to simply gain liberation, it may be, you could say some knowledge is there, it's not complete knowledge. Tak jenom získat osvobození, můžeme říct, že máme nějaké poznání, přestože není úplné. One may enter onto the platform of Sat, the eternal platform of Brahman. Můžeme dosáhnout až úrovně Brahmanu. But without complete, and there is a form of happiness there, but it's not complete. Je tam určitá podoba štěstí, ale není úplná. A form of happiness due to the no longer any effect of the modes of nature in any kind. Je tam to štěstí, že už nezažíváme ten vliv kvalit hmotné přírody. It's just like more or less complete relief. Tak je to takové úplné osvobození. I think many times devotees feel like this is maybe that sounds better, just to get free of all the problems and all those devotees and all the, I just want to be peaceful. Leave me alone, please. Někdy se hide somewhere. Někdy se i oddaní mohou takhle cítit, že jenom touží, aby skončily všechny starosti. Worry about all these things no more, you know. Sometimes that thought may come into our minds. Někdy takovéhle myšlenky přichází do našich myslí. It doesn't take long before, you know, it's just because it's not the nature of the soul. You try to keep a kid quiet for more than about half a second, it's not very easy. A protože to není naše jako skutečná povaha, tak i když se budete dítě snažit udržet sticha víc jak půl vteřiny, tak se vám to nepovede. Jenom seďte a buďte sticha. How long can it last? Jak dlouho to dokáže? The living entity is by nature active. Protože živá bytost svojí povahou je aktivní. So to remain in a suspended state, so to speak, is not really fulfilling for the eternal living entity. Takže zůstávat jako dlouhodobě v tom okleštěném stavu, tak je nemožný pro živou bytost. It's a platform of liberation, but it's not a secure one. Je to sice úroveň osvobození, ale ta pozice není bezpečná. But when it's like being in the air and in the sky or something. Je to něco jako být vyset ve vzduchu. But when one's on a solid planet, you could say you got more security. Ale když budete někde jako na pevném podkladu, tak je to bezpečnější. Happiness is really, let's say, comes from rasa, comes from the ocean of pleasure. A štěstí ve skutečnosti pochází z toho obrovského oceánu rasy. It explains here that Krishna is the reservoir of pleasure. A je vysvětleno, že Kršna je zdrojem veškerého štěstí. He's the source of all rasa, the source of all relationship, the source of all pleasure. Je zdrojem všech ras, všech vztahů a všeho štěstí. And we're taking shelter of Krishna when become overcome, well, because Krishna removes, you could say, or the curtain of Maya. A když my přijdeme jako do kontaktu s Kršnou, tak on odstraní ten závoj máji. By the simple process of taking shelter of Krishna, the effects of becoming free from karma are achieved. Takže ty jednoduché důsledky toho, že přijmeme útočiště u nejvyššího pána, jsou i to, že jsme osvobozeni od karmy. And then the secondary effects of karma, like fear and all these other
A ty druhotné projevy karmických reakcí jako unwanted strach experiences, they're also removed. a ty nechtěné zážitky, to všechno je The odstraněno. desire to become free of birth and death and to exist eternally in one's own, you could say, consciousness is also achieved. A je dosaženo toho, že jsme osvobozeni od rození a umírání a nabudeme tu přirozený stav naší existence. The eternal quest for knowledge and happiness is also satisfied. A ta touha po věčném poznání a věčnosti je také uspokojena. So why spend one's time making separate endeavors to remove this? No, neither do I. I hear a jiva singing in the background. Slyším zpívat nějakou džívu v pozadí. Singing jiva, looking for happiness. Zpívající džíva, která hledá Or maybe štěstí. looking for freedom from suffering. A nebo alespoň hledá osvobození od utrpení. Maybe not aware of much, a little bit acquiring knowledge, but not much. Možná trošičku nabývá poznání, ne moc. Not really any concept of time at that stage. V tomhle stádiu ještě nemá úplně ani pojetí času. A mature or evolved human being is supposed to, let's say, become aware of these factors. A rozvinuté lidské bytosti už se předpokládá, že mají pojetí o těchto. So those basically karmis and vikarmis are in one sense stupid because they're trying to get happiness where no real happiness lies. A v podstatě, ať už karmis nebo vikarmis, tak oni se dají považovat za hloupé, protože hledají štěstí někde, kde ze svý You podstaty could say the štěstí Gyan není. is a little bit more intelligent. They realize that, and therefore they try to avoid that endeavor. A pak jsou lidé, kteří jsou trošičku inteligentnější, kteří se tomu snaží vyhnout. Yehi samspashya boga dukkha yonivati. They know that all material endeavor leads to suffering. Vědí, že veškeré hmotné snažení vede k utrpení, But they can't stop endeavoring. ale stejně nemohou přestat s tím úsilím. Their intense endeavor, or the nature of endeavor, is they endeavor to get free from that. A jejich úsilí je nasměřováno, jak se od toho But osvobodit. then once they're free of that, where does their endeavor go? Ale pokud jsou osvobozeni, tak kam v tu chvíli má být namířeno jejich There's úsilí? no objective, there's nothing to focus on, there's no alternative. Není žádný cíl, není na co se soustředit. Focus on nothing, Chcete se soustředit na nic? or one, all pervasive oneness. Nebo na vše prostupující jednotu? There's no time involved, you could say, on that level, but it's not a permanent state for the jiva. Takže není to trvalý stav pro živou bytost. So one has to have some alternative, Takže člověk musí mít nějakou alternativu. and that alternative is the actual reality, of course, of personality of Godhead. A tou skutečnou alternativou je ten aspekt osobnosti božství. By engaging in the service of the Supreme Lord, all other purposes are served. A tím, že se zaměstnáme o oddané službě nejvyššímu pánu, tak všeho ostatního je dosaženo. Take the example of Haridas Thakur. Vezmeme příklad Haridas Thakur. He's said to be the most learned scholar. Je řečeno, že byl nejvzdělanějším učencem. There's not much information about him studying the scriptures, or I'm sure Nemáme příliš informací o tom, jak studoval or his písma, being necessarily, a pandit or anything like that in his life. nebo že by se v tomto životě projevoval jako Of pandit. course, being in touch with the Supreme Personality of Godhead, whatever he needed to, whenever truth was needed, the Lord could easily speak it through him, you could say. Ale jakoukoliv pravdu on potřeboval vyjevit, tak pán byl vždycky připravený skrze něj mluvit. But being defined as the most learned of all scholars was not necessarily because of that aspect of, being able to speak various quotes from Shastra or something. A tohle z toho, že je popsán jako nejvzdělanější učenec, nezbytně musí mít ten projev, že by byl schopný jako citovat šástry. In the 15th chapter of Bhagavad Gita, did you know that this verse is the most quoted of all the verses in the Bhagavad Gita, by Prabhupada, that is.
The most quoted. Věděli jste, že ten verš, který teďka budeme citovat, Who tak knows je what that verse is? nejcitovanějším veršem z Bhagavad Gity, který Šrila Prabhupáda citoval. And my godbrother Rohinandan Prabhu made a thorough study of all the conversations, letters, lectures, etc., books, and made a list of all the quotes that Prabhupada had on all the verses of Gita and which was the most quoted and so on and so forth. Rohinandan Prabhu udělal obrovskou studii všech Prabhupádových konverzací, dopisů, ranních procházek, lekcí a dával dohromady celý seznam všeho, co Šrila Prabhupáda citoval, a tohle to vyšlo jako nejcitovanější verš. And the most quoted verse was in the 15th chapter. A byl to verš z 15. kapitoly. And its text number? 15. How does that go? Don't look it up. That's cheating. Nekoukejte se na to a řekněte, jak Where's that coming? Again, he's a very learned devotee. he knows by heart. By heart. And there's the difference, isn't there? Knowing by heart and knowing in your whatever memory or brain or mind. They're not necessarily the same thing. Není úplně, in Czech we really doesn't have the sense for the difference. I know. A lot of languages don't. But there is a difference. Maharaj říká, že je rozdíl, když řeknete, v angličtině se řekne knowing by heart, takže je to rozdíl, protože pro nás do češtiny se tahle fráze úplně standardně překládá znát z paměti. There was one man, ale Maharaj říká, že je to rozdíl, že to není stejný. When I first joined the temple in London, there was one man, I've forgotten his name, Indian man. Když jsem byl poprvé v chrámu v Londýně, tak tam byl nějaký indický pán. He could quote every verse in the Bhagavad Gita. Mohl citovat jakýkoliv verš z Bhagavad Gita. Many other verses from different scriptures. A spoustu dalších veršů z různých písem. When it came to knowing by heart, meaning having taken them to heart, and they are your heart, they're your living force, you live by those verses, it's a different thing. Ale když ten verš znáte svým srdcem, když bychom to chtěli přeložit takhle, tak to znamená, že význam toho verše je vaší součástí, že ho žijete. I remember maybe 20-30 years ago I was teaching Bhakti Shastri in New Zealand. Pamatuju si, když jsem před 20-30 lety učil na Novém Zélandu Bhakti Shastri. We doing the Bhagavad Gita. A když jsme procházeli Bhagavad Gita. There was one man who came for the course, Indian man. Jeden Ind se přihlásil do toho kurzu. And the only reason he did the course was because his son was coming to our Sunday school. A jediný důvod, proč se přihlásil do té školy, bylo, že jeho syn chodil do naší nedělní školy. No interest in devotional service. Neměl žádný zájem o oddanou službu. He was adamantly believing that the absolute truth is all one. A neochvějně věřil, že absolutní pravda je Theoretically, he knew the Gita very well. Teoreticky znal Gítu velice dobře. And the way it was compiled, this particular Shastric course, he came top in the exam. A tím způsobem, jakým jsme ten kurz měli nastavený, tak on z toho vyšel s nejlepšíma známkama. But in his heart, he didn't really believe any of it. Ale ve svém srdci ničemu z toho nevěřil. I mean, he believed whatever angle or interpretation he had, but not Prabhupada's really on věřil revelations. Těm svým interpretacím, tomu svýmu úhlu pohledu, ale nevěřil Prabhupádově. But to pass the test and to become top in the exam, he just wrote, exactly what it was, supposed to be anyway. A on, aby dosáhl těch nejvyšších známek, tak prostě jenom napsal, co se chtělo, jenom mechanicky. Mechanistic. Remembering it can be mechanistic. It doesn't have. It's like chanting Hare Krishna. Že naše jako pamatování si může být jenom mechanický. Stejně to můžeme zažívat se zpíváním svatého jména. Taking shelter of these verses, taking shelter of the name. Není to jako když no other shelter. Opravdu jako přijmeme ten verš do srdce a obejmeme ten jeho význam, přijmeme u něj útočiště. And in that verse in the 15th chapter, what does Krishna say? A co v tomto verši Krishna říká? From me come. Ode mě pochází. We don't need the book. Was it? Come on, easy one.
knowledge, remembrance, and Forgetfulness. that's the good one. I like that one. Forgetfulness. To zapomnění mám rád, to je moje It's all oblíbená Krishna's doing. I'm sorry, Prabhus. You have to ask Krishna. He just calls me to forget what to say. To je všechno jako Krishnova vina. On způsobil, že I'm jsem taking všechno shelter zapomněl. of Krishna purely, and Krishna is giving me forgetfulness. Já se plně odevzdávám Krishnovi a on mě dovolí, že jsem všechno zapomněl. Anyway, that's another topic. To je jiné téma. In the second line, what does he say? Co říká v druhém řádku, tak Vedaischa saviraham eva vejo, Vedanta krit eva vid, Vedacha. Was it? Jaham. That's the second. And what does that mean? It's time for prasadam, you're right. I know. Tak řekni, já to přeložím. No, já jsem to neslyšel. She's saying it's time for prasadam, isn't it? No. She's not saying that. That he's the knower of Vedas. No, And what was the second one? Co bylo to druhý? That's right, the knower of the Veda. Krishna knows the Vedas, obviously. že zastavil Vedy a Vedy slouží k poznání. Okay, then he's compiler, knower, Compiler, and that the yes. Vedas serve to that we can know him. Yeah, through Vedas he can be known. No? So one who knows Krishna Takže ten, kdo zná Krishnu, is to be understood as where's the Bhagavad Gita? o něm se rozumí. I'm not doing bad at keeping awake here at least, even if I'm wrong in everything else. At least. Yeah, something like that, isn't it? Thank you for being with us today. It's Sunlight 15. You're helping me to remember those days when we used to study the Gita. Yep, here it is. Here's another verse, even more, It's 19. more specific. It's 19, yeah. It's not 20. It's Yes, 19. We'll forgive you this time, but don't do it again, okay? Pro teď ti odpustíme. Whoever knows me as the Supreme Personality of Godhead without doubting is a knower of everything. Každý, kdo mě bez jediné pochyby zná jako nejvyšší osobnost božství, zná vše. You don't need to know anything else. All the purpose of all this knowledge is to know Krishna as the Supreme Personality of Godhead. Takže nemusíte se That's snažit what it's all poznat for. všechno, protože významem celého poznání je poznat Krishnu can jako see nejvyšší osobnost In the božství. case of Haridas Thakur, who was fixed in his, devotion to Krishna, Jako v případě Haridas Thakura, Full, který byl complete velice knowledge. upevněný v oddané službě, the Supreme Lord in that tak sense. on měl plné poznání. And when Maya Devi, not just Menaka, Maya Devi herself tried to tempt him. Ale a výsledkem toho bylo, že i když se přímo zosobněná Maya Devi He wasn't the snažila least bit disturbed. ho pokoušet, tak on nebyl ani v nejmenším rozrušen. In fact, what happened to Maya Devi? Ve skutečnosti, co se stalo Maya Devi? Huh? What happened? Co se stalo? Huh? Pardon? She was overcome. Well, she was overcome in that sense, but she was also, he gave her the Maha Mantra. On jí dal Mahamantru. Yeah, she begged the Maha Mantra. And he, gave her. The devotee has the real thing to give. It's not just holding on to something. It's an unlimited reservoir. Protože oddaný má skutečně co rozdávat. On What se you need to nemusí care about něčeho that? jako upjatě držet. On je napojený na A little nekonečný zdroj. drop in the material ocean. What does it matter to one who's in a great ocean? Jaký význam je být připoutaný ke You're a kapce billionaire, něčeho, když se you're topíme a v oceánu. billionaire. You're a billionaire, okay? You're a billionaire, right? Jste miliardáři. Yeah. And someone comes along and says, hey, I really want to give you something valuable. And they give you, a 1 cent coin. A někdo za váma přijde, já vám chci dát něco hodnotného a dávám 1 cent. Now, in one sense, we're like that as little devotees. We're trying to be servants of devotees. What can we offer to Krishna? A my jako oddaní, tak i tohle dokážeme přijmout, protože víme, že to může být nabídnuto But, Krishnovi. Krishna's very nice.
especially from Tavoy, like your child, if the child comes and gives you a little thing, a little, maybe useless, but you accept it with love. Jako vaše dítě přijde za váma s něčím, co vypadá úplně jako nevýznamně, zbytečně, But ale vy to přijmete. We got nothing to offer, really. It's all Krishna's. A my s tímhle způsobem my taky nemáme co We got nabídnout. nothing to Všechno patří renounce. Krishnovi. We haven't got anything to renounce. Stejně tak ani nemáme čeho se Another zříkat. falsity, this false path of renunciation. It's not ours to renounce anyway. Protože to je celý falešný koncept, jako my nemáme čeho se zřeknout, nic nám nepatří. Proper path is to understand who is the actual proprietor. Protože ta skutečná You want cesta je peace. pochopit, kdo What je does skutečný Krishna say in the vlastníkem. Bhagavad Gita? If you want peace, Co Krishna říká v Bhagavad Gita, když chceme Come on, Panditji. když chceme mír? Bhukta, what does he say? You want peace? Hey, so many pandits. Huh? 529. Bhaktarayam, Bhaktaram, Yagatapasam, Savaloka Maheshwaram, Suridam, Sarvabhutanam, Yatamam Shantimachiti. You want peace? Jestli chcete dosáhnout This klidu, is the formula. tak tohle je ten No, návod. Krishna is the supreme enjoyer. He's the proprietor of everything, the friend and well-wisher of everyone. Krishna je nejvyšším poživatelem, je vlastníkem You take shelter of všeho Krishna, you'll a get je your přítelem peace, no všech problem. živých bytostí. You get peace, you get happiness, freedom from birth and death, everything. A ať už máte tohle všechno, All purposes are served. jo, skrze tohle z toho dosáhnete And všeho. now we're going to again ask Panditji, second chapter, text number maybe 44 or 5 or something. What's that verse? Come on. The Bhagavad Gita 2.44 nebo 5, co to je za verš? Where? He's gone, he's run away. Oh, he's over there. Prasadam Seva, good idea. Solution to all problems. To je řešení všech problémů. So what's that verse? All purposes served. One of the first verses I learned, one of the first verses I forgot as well. That's 44 I can remember is- it. Yavan Atu Dapani Sarvatak Samplatodike. Maybe not be 44, but it's about there. Yavan Atu Udapani Sarvatak Samplatodike. The Straigunya is 45. Yeah, and Bhogaishvarya Prasaktana. 46, here it is, 46. Yavan Atu Dapani Sarvatak Samplatodike Tavan Sarvesha Vedeshu Brahmanasya Vijnanataha. All purposes that are served by a small well can at once be served by a great reservoir of water. Similarly, all the purposes of the Vedas can be served to one who knows the purpose behind them. Velká vodní nádrž může posloužit všem účelům, kterým slouží malá studna. Všech dílčích cílů Véd může stejně tak dosáhnout ten, kdo zná jejich konečný cíl. So that's an amazing verse. And that was actually this is the verse that convinced me to become a devotee. Tohle je verš, který mě přesvědčil, abych se Not stal a devotee, oddaným. but to join the temple, let's say. Nebo ne, abych byl oddaným, ale abych se I připojil got this. do chrámu. I don't think there was any purport in the original Bhagavad Gita, that little blue one. V Just the původní verse. Bhagavad Gita k tomuhle verši nebyl žádný But význam. from that verse, I was convinced that Krishna, whatever happiness you get from this material world, from music or sex or whatever it is, Já jsem byl po přečtení tohoto verše přesvědčen, že jakékoliv štěstí může člověk získat z tohoto hmotného světa. it's not exactly the activity which is the main thing, it's the pleasure which you get from it. A není to jako přímo o tom, co děláme, ale o tom, jaké nám to přináší štěstí. As pleasure seekers, we're always looking for something to find pleasure from. Protože my jsme ti, kteří hledají štěstí If we get, a hledáme to, odkud ho můžeme if we získat. get more pleasure from one thing, then it's not so difficult to give up the other thing. Takže když někde získáme štěstí, tak v tu chvíli nebude tak těžký se vzdát toho něčeho jiného. I kind of got the conviction that Krishna is the reservoir of pleasure, so why the need to try to get pleasure from little ponds, so to speak. You know? A já jsem nabyl toho přesvědčení, že Kršna je zdrojem veškerého štěstí, tak proč Let it bych go. se musel snažit Let it získávat go. to štěstí z těch malých nádrž, z těch malých Let the Rolling Stones go. Let them carry on rolling over there. They can be as stoned as they like, but let that go. Ať se ty Rolling Stones valej dál. I wasn't a big Rolling Stones fan, but you know what I mean. All these different Nebyl music jsem úplně groups, fanda Rolling Stones, ale víte, all co these tím groups, myslím. and
this thing and that thing. Ať už to byla hudba nebo cokoliv. Just chant Hare Krishna. Jenom zpívejte Hare Krishna. We say chant Hare Krishna and be happy, right? Říkáme zpívejte Hare Krishna, buďte šťastní. Chant Hare Krishna and be miserable. Neříkáme zpívejte Hare Krishna a mějte se blbě. Be morose. Buďte zasmušilí. And sometimes it's, because we're still mixing, we're still hanging on to these other anchors. A protože my to máme pořád trochu smíchaný, tak se furt držíme těch různých kotev. Takes time, huh? Vezme to nějaký So this čas. whole process given here by Krishna to Uddhava is a slow, not slow, but the process of getting free and becoming more attached to devotional service, more attached to hearing and chanting. To je to, co tady vysvětluje Krishna Hare Uddhavovi, Krishna, Hare že to je Krishna, proces, kterým se postupně stáváme připoutanější ke Krishnovi a odpoutanější. Vasudevi Bhagavati Bhakti Yogadhoshide Hoiti. How's that next line go? Janyatyasu Vairagyam Gyanamcheda Hoitikam. A very famous verse. By rendering devotional service unto the personality of Godhead, one immediately acquires causeless knowledge and detachment. 1 to 12 or 7. 7? Immediately, by rendering full devotional service, one Mamcha Yoga Bicharani Bhakti Yoga. One doesn't fall down in any circumstance, one transcends all these things. Vykonáváním oddané služby pro osobnost božství Šrí Kršnu získává člověk okamžitě bezpříčinné poznání a odpoutání od světa. Now take shelter of devotional service. Takže přijměme útočiště u oddané služby. And one immediately acquires causeless knowledge and detachment. A tím okamžitě získáme poznání a odpoutanost. And now we're going to take shelter of pure devotional service. Kdykoliv přijmeme útočiště u In the čisté form oddané of služby. Krishna Prasadam. V podobě Kršna Prasána. And all the knots will be cut by remembering Prasadam. A všechny uzly v našem srdci budou přetnuty, když budeme vzpomínat na Prasána. Yes. Okay, ready? Jsme připraveni? Are we ready or not? Jsme připraveni? Yes. Yes. Some have already begun, they're ahead of us. Někteří už začali bez nás. Yadana jasna yuktam kama grantinabandham chindanti kovidastasya kona kurt kataritin. What's that verse? What verse is that? What's the translation? It's also second. Yeah, it is. Yeah. Which one? Intelligent persons cut this binding knot of reactionary work karma by honoring prasadam. Is that right? Therefore, who will not take prasadam? Inteligentní lidé se s mečem v ruce prosekají svazujícím zauzlením reakce, přinášejí práce a přijmou útočiště u prasádám. Kdo by nepřijal útočiště u prasádám? Srila Prabhupada ki jai. Jai. Wow. Wow. Janananda Maharaj ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Was a lot of quoting. Yeah, well, I had to do something to try to keep awake, you know. Happy to have my phone with me. Yeah, it's good, eh? Useful. It's easy and handy. Yeah, if you know how to use it. With me, I would have taken all day finding one verse. But Harinam, Jiyo. Harinam? Someone said Harinam. Huh? Brno. Bruno? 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 That's how Lokanath Maharaj pronounces it. Bruno. He always says Bruno. Czech Republic and Bruno. Bruno. We have a few Brunos in France. A few Redvos named Bruno. And he always going to Czech Republic. Czech. Here in Czech Republic. Czech Republic. Czech. Yeah. Jack. He pronounces it very Jack. clearly. Jack Republic. Jack. Not Czech. Jack. Jack. And The Bruno. Jack Republic. And the city of Bruno. Bruno and Prayak. And Oh yeah, Prayag. Prayag. Yes, how you call Prayag. it? Svitavi? How you call it? Shvetadvi. Svetadvip. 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 What's the? Well, you have a spiritual name for this? For here?
Navasati? We call it Navanandagram. Navanandagram, huh? Yeah. That's nice. Cool.